zdravím všechny občany. Chtěl bych vám všem popřát příjemné prožití adventu, klidné, pohodové, bez nějakého stresu. Je to takové letos zvláštní období, ale zkusme si ho vychutnat tak, jako by to bylo to loňské období, a doufejme, že v příštím roce už se všechno vrátí do starých kolejí a že si to budeme moci ve zdraví užít, tak jak bychom si to chtěli užít i v letošním roce.